Tak a vy vidíte teďka na záběru moji úpravu otupení předních kol. Jak vidíte, mám tam dva tenké proužky asi v šíři 3 mm. Je to klasická elektrikářská páska, která ale má velmi dobrou přilnavost. Já jsem to nedotázal nechtem z toho strhnout. A je to samozřejmě na odmeštěné té přední pneumatice. A teďka si s tím začnu kroužit. Mám výkon na 150% u 17,5. My natočíme jenom dvě minutky, jak mi to jede, jaký jízdní vlastnosti s tím je, jaký jízdní vlastnosti s tím jsou. A pak, až skončím, třeba po 3/4 hodině, tak nafotím, jak vypadá ta páska, zda-li tam je, nebo jak ta moje iniciativa se projevila. Takže já pomalinko rozjíždím se a jdeme na to. Samozřejmě jako správná formule vyjíždím z depa. A pojedeme. Zdá se mi, že už formule nejde do toho přetáčivého smyku, že je velice klidná a styl toho řízení vlastně dělám pouze rukou a hlavně v této ostré zatáčce prostě prudce trhnu volantem a vidíte, formule se lehce sklouzne. Zatím se mi zdá, že na jednu stranu je trošku víc točivější než na druhou, ale to se dá samozřejmě ještě elektronicky vyladit. Nicméně ten hrozný přetáčivý moment je odstraněn a teďka si vlastně tu točivost můžu regulovat jaksi tou tloušťkou té pásky, že jo. Teď tam mám třeba pásku 3 mm, pokud budu chtít, aby to točilo méně, tak si tam dám třeba 5 mm. Teď jenom otázka, kolik ta páska vydrží, ale já jsem pevně přesvědčen o tom, že by mohla ledacos vydržet, protože na těch předních kolech je jednak nízká váha a samozřejmě dalším faktem je, že ty kola se jim odvalují v tomto případě, nejdou do smyku tou mou jízdou a tak si myslím, že by to mohlo být třeba aspoň na dvě celé baterie, což už se vyplatí za to si s tím tu práci dát a takhle si s tím zařídit. Samozřejmě na těch pneumatikách ta jízda na těch bezdušácích je zase jiná než na mechách, ale je to velmi zajímavé. Zatím to vypadá, že samozřejmě pokud pojedu Johnsonovou rychlostí, což je asi zhruba tahle ta rychlost, no tak pak se od té jízdní vlastnosti té formule vůbec nemusím bát, to jede úplně nádherně, ale toto je opravdu plný výkon té 17,5, který už vyžaduje určitý cit v rukou. Ale vidíte, že bez problémů tu zatáčku krásně kopíruju, nemám strach, škudnu volantem, formule mě trošičku smíkne do zadku a takže já jsem zatím se svou prací a se svým tuningem spokojen. Tady už dojíždím čtyřkolku nějakou. Na rovince ji pravděpodobně předjedu. A je předjetá teda. Trošku divným způsobem. Takže takhle teďka budu kroužit do té doby, než mě baterka dojde a pak nafotíme stav. Troufám si říct, že budu jezdit aspoň 40 minut. Nabílou lineu ne.